skupina Barrandov uvádí Léto v Oxfordu. Doktorko Petersnová, omlouvám se, že jdu pozdě. Myslíte mě? Ano, měl jsem vás vyzvednout. Já jsem rád. No, to je milé, ale já si nikoho neobjednávala. Pojďte, prosím. To vás poslala univerzita? Taky by se to tak dalo říct. Pozor, on je... Těžký. Ano, vždycky vozím spoustu knížek. Proč je nemáte v počítači? To není nic pro mě, já potřebuju listovat. Tomasi, co ty tady děláš? Přijel jsem pro tebe, ne? Já se tak lekla. Srdečně vítej v Oxfordu. Vypadáš fantasticky. Díky. Jak se máš, Nino? Dobře. Kdyby mě právě k smrti nevyděsil můj bývalý profesor. Chtěl jsem tě překvapit? Jo. Jak dlouho už to je? 5 let. Vůbec ses nezměnila. Ale změnila. Jsem moc rád, že jsi přijala naše pozvání. Pozvání univerzity v Oxfordu můžu jen těžko odmítnout. Odpoledne pořádám malou recepci pro historiky letní univerzity a byl bych moc rád, kdybys tam také přišla. A mám na výběr? Ne. Jak se daří tvé ženě? Velice dobře. Je teď prorektorkou na Mellon College. O tom jsem četla. Teď jsem na řadě já, profesore. Ale nechám vám jen nakrátko, paní Robinsonová. Uvidíme se později. Nashledanou. Pojď, ať tě obejmu. Moc ráda tě zase Bože vidím. Bože můj, tolik si mi chyběla. Jsem tak ráda, že jsi tady. Byla to doba, co? Kolik ti dám, Rádži? Nic, to je v pořádku. Ne, Tomáš. Ne, prosím. V žádném případě. Udělal jsem to moc rád, nech si to. Co tak to se mělo měj? Znamenat? Co myslíš? Toho taxikáře a tebe. Rádži? Je to tvrdohlavý, zaťatý, nepolepšitelný, mrzutý, nepoučitelný starý kozel. Ale teď už se podívej na můj krásný hotel. Vypadá jako z obrázkové knížky. Sekretariát na koleji mi ani trochu nechybí. To si umím představit. No ne. Nezměnila ses, pořád si stejný knihomol. Vezmu to sama. Poslyš to, ty si prozradila Tomasu Rotwellovi, kdy dorazím? Jo, protože on mi volal snad 100krát a chtěl vědět, kdy už přijedeš. Nevěděla jsem, co mám s ním dělat. Byla to asi chyba, že? Řeknu to takhle, příště mě radši dopředu varuj. Pojď, chtěla bych ti ukázat zbytek domu a zahradu. Radši bych se převlékla a osprchovala. Já taky vůbec nemyslím, samozřejmě. Thank you.
jsem něco opravoval v koupelně. Jo, už jste skončil? Už můžu dovnitř? Chcete na toaletu nebo do sprchy? Nechápu, co je vám do toho. Jen takové malé upozornění. Právě jsem měnil baterie a tak jsem musel vypnout vodu. V toaletě je voda ještě v zásobníku, ale osprchovat se můžete teprve, až vodu zase pustím, a k tomu musím do sklepa. Ano, rozumím. Můžeme ten rozhovor teď ukončit? Zvládáte ho suverénně. Jo, vy taky, ale nemusíme to zase moc přehánět. Já už jsem pryč. Nino, přinesla jsem ti... Smím vás představit? Danieli, to je má báječná přítelkyně Nina. Nino, Daniel je můj báječný instalatér. Ahoj. Ahoj. Ale při veškerém obdivu k báječným instalatérům, teď bych už opravdu ráda do sprchy. Omlouvám se, zapomněla jsem jí říct, že jsi tady. To jsem pochopil. Jdu teda pustit tu vodu, aby se mohla usprchovat. Jo. Jo, jsem single. Co pak v 21. století nelze být šťastná bez muže? A ty jsi šťastná? Jo, dokonce velmi. Ty ne? Ty taky nikoho nemáš. Myslíš? Samozřejmě, že mám přítele gentlemana. Toho taxikářem. Radže? To by se mu tak líbilo. Ne, jmenuje se George. George. Už se s ním seznámila. Můj malý barevný vějířek. Díky, Alex. Dobrý den, paní Rotvelová. Doktorka Nina Petersonová. Vy si na mě vzpomínáte? No jistě. Pomáhala jste mému muži s knihou. A pak u něj promovala, ano, ale to už je dávno. Tohle je pro vás. Díky, to je milé. Pojďte přece dál. Nino, je milé, že jsi přišla. Ti všichni jsou tu jen kvůli tobě. No to určitě. Těší mě paní doktorka Petersonová. Zdravím vás, dobrý ráda den, vás zdravím vás. Hej, Tomasi! Není to tvá krásná ex-doktorantka? Ale Tomasovi doktorantky byly zatím všechny moc krásné. To není mé jediné výběrové kritérium. Jsem zcela otevřený i k velkorysým úplatným nabídkám. Bohužel to se o mě na univerzitě ještě moc nerozkřiklo. Ale ano, já jsem to slyšela, jen mi to k ničemu nebylo. Vzpomínáš si na mě? Dopisy Hedy? Měla bych? Ano, pomáhal jsem s překlady milostných dopisů Lorda Eddingtona. Jo, že prý pomáhal. Byl jsi kompletně k ničemu. Proto jsem k tomu musel přizvat Ninu. Ano, musel? A jak se vám líbil náš velký Lord Eddington? Kníže garmanistů, král básníků? Když jsem ty dopisy dočetla, byla to láska na první pohled. Jen jsem ho bohužel nepoznala osobně. Lord Eddington neudržuje kontakty se studenty, Richarde. Profesor Rotwell byl jediný, kdo v jeho očích našel slitování. Lord Eddington byl vždy velmi vybíravý. Paule, upřímně, mě to s tebou mrzí. Dojdu si pro pití. Půjdu s tebou. Whisky? Na oslavu dne? Jen trochu, musím ještě pracovat. Já to věděl, vůbec ses nezměnila. Co tím myslíš? No, nejdřív práce a pak zase ještě práce. Pak někdy možná jednou... Říká člověk, co každý rok vydá novou knihu. Ano, vydá. Nikoli sám napíše tak jako ty. Vedle přednášek a výzkumu. To je přece normální. Tedy normální je asi tak to poslední, co by mě ohledně tebe napadlo. Tak na tebe. Na Oxford.
To bylo v roce 1998. Zrovna jsem se chtěl vrátit do Německa. Ale pak mi tady nabídli profesuru a pak jsem poznal Eleanor a... Ty ses chtěl vrátit? To jsem nevěděla. Jo, v Německu jsou prý taky celkem slušné univerzity. Marburg například. Děkuji ti za to pěkné odpoledne, ale už musím jít. Chceš už jít? Jo, mám práci. Dobře, já tě svezu domů. Máš přece hosty. Eleanor to zvládne. Voilà, co říkáš? Myslela jsem, že je dávno ztrouchnivěla. Ne, trochu jsem ji obrousil a nalakoval. Ty osobně? No, vlastně to udělal Jason z veslařského klubu, ale já mu pomáhal. Chceš říct, že si ho za to pozval na pivo? Jo, to je nepodcenitelná součást společného pracovního procesu. Tak kam to bude, milady? Oxfordská společnost, botanická zahrada, nebo přeci jen raději plavba přes Atlantik? A co takhle New York City? Do Molíny na hotelu, to mi stačí. Tak jo. Dobře. K vašim službám. Vzhlížím vzhůru na nebeskou klenbu nad Manhattanem a jsem si jist, že v Londýně ty stejné hvězdy září. Přijde mi, jako bys ve stejném okamžiku celou svou duší hleděla vzhůru, vzpomínala a svou láskou naplňovala mé skřehlé srdce. Lord Eddington Hedy Kinglerové, New York City, květen 46. Ty si pamatuješ i měsíc? No jistě. Lord a židovská služka. Lord Eddington byl vlastně skrytý básník. Ale docela mizerný astronom. Hvězdné nebe nad Londýnem je jiné než nad New Yorkem, ani tam není ve stejnou noc. Nebuď hned tak vědecká. Pro pravého romantika jsou tohle podružnosti. Pravá romantika nespočívá ani tak v naplněné lásce, jako v bolesti, že dva nemohou být spolu. Byla jsem ráda, že jsi nepsal. To hezké. Jo. Tak zítra. Jo. No, tak co? Jaké bylo odpoledne s Oxfordskou akademickou společností? Bylo to milé. Jo, mezi sebou dokážou být tihle lidé vždycky milí. Tedy podle mě to všechno vidíš trochu černobíle. Ach, tohle si opravdu myslíš? Nestratila si náhodou tak trochu půdu pod nohama? Co se děje, Molly? Máš špatnou náladu. Dva manželské páry zrušily rezervaci. Dobře, rozumím. Kolik hostů průměrně míváš? Ach, to se mění. A momentálně? Momentálně? Momentálně jen tebe. Jo, a ještě jednu studentku, co si právě hledá byt, ale ta... Neplatí. Ona má málo peněz. Ale jestli zkrachuješ, tak to tvým studentům taky nepomůže a tvůj sen se rozplyne. Teď mi raději vyprávěj o té recepci. Jaké bylo setkání s panem Rotwellem? Milé. Och, taky milé. No tak, víš, že přede mnou nemusíš nic hrát. Mezi vámi dvěma pořád něco je, mám přece oči drahoušku. Nic mezi námi není. Potřebuješ brýle. Posledních 5 let jsme vůbec nebyli v kontaktu. Tak, teď si musím jít připravit seminář. Thank you.
Vzhlížím vzhůru na nebeskou klenbu nad Manhattanem a jsem si jist, že daleko v Londýně ty stejné hvězdy září. Půjdeš spát, miláčku? Hned přijdu, Eleanor. Přijde mi, jako bys ve stejném okamžiku celou svou duší hleděla vzhůru a svou láskou naplňovala mé zkřehlé srdce. Dobré ráno. Tak já začnu, ano? Jo. Milé studentky a studenti, vážení kolegové hosté, srdečně vítejte na letním semináři Mellon College. Letošní stěžejní téma naší fakulty historie, útěky a vyhnání, se vyznačuje nepodceňovatelnou výbušností. Je pro mě velkou ctí a osobní radostí vám dnes představit naši letošní hostující přednášející, doktorku Ninu Petersonovou ze spřátelené univerzity v Marburgu. Děkuji. Práce doktorky Petersonové si vydobily velký význam a respekt, a to nejen v odborných kruzích. Ona také... Dobré ráno. Přesnost je označována jako výsada králů, platí ale i pro studenty. To řekněte prasklému vodovodu ve třetím patře. Hádám, že se pokoušíte být vtipný. Naopak, rozvody jsou staré, je to vážný problém. Je to opravdu instalatér. Ano? Jste tu kvůli semináři nebo kvůli svým prasklým trubkám? Kvůli obojímu. Jo. Jo, takže... Kdybyste byl tak laskav a našel si místo v auditoriu, abych mohl pokračovat, v čem jste mě svým příchodem přerušil. Rád, když se mě přestanete hloupě vyptávat. Jo, dobře. No, teď jsem mírně vyveden z konceptu. A proto navrhuji, že rovnou předám slovo naší hostující přednášející. Prosím, sál je váš. Díky, profesore Rotwelle. V tomto semináři budeme probírat životy lidí z minulého století, kteří museli opustit svou vlast. A co pro ně tento odchod znamenal? Jak asi tušíte, důležitou roli bude hrát přenos traumat. Máte k tomu příklady? Prosím vy. Když chlapec za války viděl, jak mu zastřelili otce. Ano. Takové zážitky u dětí často vedou k onemocněním, jako je klinická deprese nebo emocionální nepřítomnost. V některých případech celoživotně. Máte další příklady? Prosím. Když je uprchlíkovi po traumatu z války a ztráty domova na útěku ubližováno a vyhrožováno. Přesně. Tedy pokud po originálním, tedy původním traumatu následují další, hovoříme o retraumatizaci. Ještě někdo? Prosím. Když traumatizovaní nedokážou být řádnými rodiči.
Co myslíte řádnými rodiči? Rodiče, kteří svým dětem dávají málo emocionálního bezpečí nebo nejsou schopni vyjadřovat city. Sice jsou fyzicky přítomní, ale duševně a emocionálně uzavření. Ano. To je klasický problém válečných dětí. Postihuje celou generaci. Rodiče nejsou k dispozici. Prosím. V jedné studii popisuje doktor Levine jistou metodu, jež za pomoci tělesného a mentálního cvičení přispívá k tomu, jak dostat do souladu tělo a duši. Chtěla bych vás požádat, abyste se do zítra seznámili se seznamem doporučené literatury. Přičemž kniha Dopisy Hedy je nutným předpokladem. Děkuji vám, uvidíme se zítra. Děkuji. Nenapadlo by mě, že vás znovu potkám zrovna tady. Přitom jsem tady jen kvůli vám. Mimochodem i oblečené vám to sluší? Skutečně? Molly mě upozornila na váš seminář ve studijním plánu a ten seznam literatury. Tak jste si byl hned koupit tu knihu? Už jsem ji měl. Rád bych si o ní s vámi promluvil. Vy se mnou chcete mluvit o dopisech židovské uprchlici? Vždyť jste spoluautorem. Pomáhala jsem profesoru Rotwellovi s překlady. To byl skutečně báječný nástup. Zvykla by sis, že? Uvidíme se zítra. Ano? Dobře. Díky. Vzpomínáš, jak jsi seděla přede mnou poprvé? Celou dobu jsi hrála s řetízkem. Byla jsem dost nervózní. A ty jsi mluvil tak rychle, polovině tvých otázek jsem nerozuměla. No jo, asi jsem byl taky nervózní. Co říkáš na seminář? Jsem ráda, že to téma vzbudilo zájem. Jo. Jistě tam byli někteří i kvůli tobě. Myslíš? Například já. Vůbec nevím, jak se s tím vyrovnat. S čím myslíš? Promiň, Nino, ale teď, když jsi zase tady, vše mi to připadá jako tenkrát. A já myslel, že můžeme být jen přátelé. Ale to přece můžeme. Jen stěží se ovládám. Co prosím? Víš dobře, jak to myslím. No, doktorko Petersonová. Tomasi, právě jsem dostala návrhy na nové obsazení profesury sociologie. Ráda bych je s tebou probrala. Jako hned? Ne, pardon. Můžeme to projít u oběda. Chcete jít s námi? Díky, musím jít. Nechtěla byste zajít na večer Purcelliho písní? Dnes. Musím na poradu grémia. Promiň, nemůžu jít. Jo, je tam vynikající zpěvačka. Nemáš chuť? Jo. Dobře, proč ne? Tak se sejdeme před Dafton College, 7:30. Dobře, tak zatím. Její nová kniha není špatná. Ty jsi měl vždycky nos na akademické talenty. Tak zatím. Hej, Molly. Pojď sem, jestli si troufáš. Musím pracovat. Zbabělče. S tebou bych stejně prohrála. To je fakt.
ale že se vzdáš bez boje, to je pro mě velká novinka. Au! Tak teď počkej. Trávíš strašně moc času u toho psaní. To je teď nové kouření, víš to? Jo. Jsem uprostřed strukturování témat na novou knihu. Musím to dokončit. A já myslela, jak budeš ráda, že spolu konečně zase strávíme trochu času společně. A že ti budu moct nabídnout taky něco jiného, než jen můj starý gauč v obýváku. Tvůj starý gauč byla tehdy má záchrana. Ty jsi poslala svého instalatéra na můj seminář? Až tak doslovně bych to neřekla, protože on se o to téma zajímá. Tak. Teď mi řekni, co my dvě krásky podnikneme večer? Molly, dnes se to nehodí. Neříkej mi, že zase chceš pracovat. Ne, ale jsem pozvaná na koncert. Aha, na scéně je opět náš profesor Rotwell. Hlavně buď opatrná, Nino. Molly, Thomas a já už jsme jen přátelé a kolegové. Nic jiného. Nehledej v tom, prosím, nic jiného. Já v tom nemám nic hledat. Před 5 lety si do toho muže byla k smrti zamilovaná. Stejně bylo jasné, že svou ženu nikdy neopustí. Neříkej, že jsi nikdy nedělala ani nejmenší naději, že to přece jen udělá. Nino, snad stačí, že už jednou se mu povedlo zlomit ti srdce. Už jsem z toho venku. Vážně. Tak to je jenom dobře. Doktorko Petersonová. Zdravím. Zdravím. Au. Oh. Je vám něco? Ne. Tohle teď ne. To nic, je jen ulomený. Slepím to. Vážně? Jak dlouho to potrvá? I vteřinové lepidlo potřebuje svůj čas. Nebo půjdete bosa. Moc vtipné. No, dobře, tak se do toho dejte. Co kouzelné slovíčko? Abrakadabra, simsalabim, co chcete slyšet? Přesnost je výsadou králů a dobré způsoby obměkčí srdce každého instalatéra. Dobře, prosím. Prosím, pane... Millere, byl byste tak laskav a přilepil mi podpatek? No jasně, a říkejte mi Dane. Co je? Lepidlo musí schnout, jinak nebude držet. Oh, ještě tohle. Jste dost netrpělivá. Neráda chodím někam pozdě. Chtěl jsem s vámi ještě příležitostně mluvit o vaší knize. Promluvte si s profesorem Rotwellem, to on ji vlastně napsal. Okamžik, prosím. Tomasi, to jsem já. Asi se trochu zdržím, omlouvám se. Doufám, že si to ještě poslechneš. Tak zatím.
Svezu vás. Vážně? Kam potřebujete? Na Defton College. Díky. Co jste chtěl vědět ohledně té knihy? Radši si o tom promluvme zítra. Proč ne teď? Protože teď jste naprosto fixovaná na své zpoždění. Jsem schopná soustředit se na víc věcí současně. Nemyslím. Jak to? Vy jste spíš typ všechno nebo nic. Vždy dávat 100% a nekoukat doprava ani doleva. To bude tajemství vašeho úspěchu. Když myslíte? Ale teď se mi povedlo odvést vaši pozornost. Zamilovaní bezejmení. Recitál Purcelliho písní. Moc děkuji za opravu podpatku, osobnostní analýzu a taxislužbu. Kdykoliv. Tak zítra. Tak zítra. Co to mělo být? To byl ten instalatér? Chtěla jsi mě kvůli němu pustit k vodě? Chvilku jsem to rozmýšlela, proto jdu pozdě. Můžeme jít? No, teď už je pozdě. Mám lepší nápad, pojď. Ano. To ti nedaruju. Co si dáte? Ještě jednu. Pro mě vodu, prosím. Každopádně si prohrál se Stevem. V Marburgu mi bohužel chybí takový vášnivý hráč, jakým ty bezesporu si. Žádná vášeň v Marburgu? Ne, alespoň pro fotbálek ne. Tedy já jsem ti neustále k dispozici. Myslím samozřejmě na fotbálek. Mám velkou ctižádost konečně vyhrát. Ctižádostivý jsi byl vždycky. To zní skoro jako výčitka. Ale ne, dělá tě to atraktivním. Chci říct, doktor v 25, v 28 profesor. Člen Královské historické společnosti, nejmín 2 až 3 publikace ročně. Zapomněla jsem na něco? No, třeba, že jsem se kvůli tomu mnohého vzdal. Poslední dobou mám pocit, že mi něco chybí. Přemýšlím o starých známých a teď mám dokonce i sny v němčině. Jako bych tady nikdy nebyl doma. To zní, jako by se ti stýskalo. Je ti Oxford moc těsný, nebo... Je to možné. God only knows what I'd be without. God only knows what I'd be without. God only knows what I'd be without.
like a haunting refrain. And I find you spinning round in my brain, like the bubbles in a glass of champagne. You go to my head like a sip of sparkling burgundy brew, and I find the very mention of you. Dobré ráno. Dobré ráno. Mohla bych vás někoho poprosit, aby zapnul projektor? Dnes se budeme zabývat exemplárními osudy těch dětí, které ještě před začátkem druhé světové války mohly vycestovat z Německa. Tuto mladou dívku nejspíš všichni znáte. Hedy Klingerová, německá židovka, narozená 1928 ve Frankfurtu. Rodiče ji poslali jedním z posledních dětských transportů do Anglie. Přesně. Tyto takzvané dětské transporty do Velké Británie zachránily život nejméně 10 000 židovských dětí. Gertruda Wilsmeyer-Majerová, Holanďanka, které tyto děti vděčí za svůj život. Tady v Anglii to byl Sir Nicholas Winton, kterému se tehdy podařila záchrana 669 německých a československých dětí židovské víry. Většinu z nich umístil u adoptivních rodičů v Anglii. Děti si sebou směly vzít jen jeden kufr a jednu fotografii. Tohle je fotografie, kterou dali rodiče Hedy, když ji posílali z Frankfurtu na cestu do neznáma. Pro Hedy se ale zpočátku žádný domov nenašel. Dostala se do uprchlického tábora a teprve v 15 letech ji našli místo služebné. A to tady. V Oxfordu. Přesněji řečeno, v Eddington Hall. Lordu Eddingtonovi, synovi hlavy rodiny, bylo tehdy 17 let. Zbožňoval německou literaturu a především německé romantiky. A proto s Hedy mluvil pouze německy. Zní to trochu jako pohádka. Mladý lord a služebná se do sebe zamilovali. Neměli však prakticky příležitost být spolu sami. Proto si psali tajné milostné zprávy v němčině. I poté, když on později studoval v New Yorku. Pak Hedy odešla z Eddington Hall, provdala se za židovského obchodníka a porodila dceru. Proč Hedy na lorda Eddingtona nepočkala? To nevíme. Hediny dopisy se dodnes nenašly. Jak to, že měl lord Eddington své dopisy? On by měl mít přece Hediny dopisy. A ta Hedina fotka s rodiči, odkud jí měl? Hedy s manželem zemřeli při autonehodě. Lord Eddington se postaral o pozůstalost, zajistil pohřeb a našel pěstouny pro Hedinu dceru. A přitom se probral jejími soukromými věcmi? Odesílatel je vždy vlastníkem dopisů. Právní nárok je jednoznačně na jeho straně. Lord Eddington zpřístupnil veřejnosti historické svědectví. Ty fotografie a dopisy jsou víc než privátní záznamy. Jsou to historické dokumenty. A co z toho měla jeho dcera? Jak to myslíte? Napadlo mě, jestli neměla být přizvána k tomu, když se ta kniha z dopisy vydávala. Měla. Bohužel v tomto případě tomu tak nebylo. K tématu předávání traumat by přece byl příběh její dcery na nejvýš zajímavý. Máte pravdu, bohužel však nemám jiné záznamy, než ty, které profesor Rotwell zveřejnil. Proč vás to tolik zajímá? Dějiny běží i tam, kam se nikdo nedívá. Ano, to jste řekl hezky. Slečno Petersonová. Já na semináři jsem vám neřekl celou pravdu. Proč vás tedy tolik zajímá dcera Hedy Klingerové? Tohle je Tereza Millerová. Dcera Hedy Klingerové. Odkud to máte? To jste vy? Hedy Klingerová je má babička. To je všechno, co Hedy mé matce odkázala. To je neuvěřitelné.
Promiňte. Tak dlouho jsem se zabývala dětskými transporty z konce 30. let. Vidět tohle svědectví času má to pro mě velký význam. Je mi jasné, že vy to musíte cítit jinak než já, ale pro mě... Kdybych býval věděl, že vám to takhle vezme dech? To je Rosie. Hedy ji vyrobila pro mou matku, když byla malá. Pěstunka ji chtěla Rosie vždycky vyhodit. Ale máma ji pokaždé zachránila. Jednou prý s pláčem běžela za popeláři. Ti ji pak Rosie z odpadku vylovili. Byla u svých pěstounů nešťastná? Nešťastná? Stále psala lordu Eddingtonovi a zapřísahala ho, aby odtamtud dostala. To jsou dopisy vaší matky? Oh, to je snad sen. Všechny její dopisy se vracely zpět neotevřené. A kdo je tedy četl? No já. Lord Eddington ty dopisy neotevřel? Proč ne? Jedna z otázek, kterou bych mu rád položil. Tomasi, promiň. Můžeme tě vyrušit? O co jde? Daniel je vnuk Hedy Klingerové. Co prosím? Daniel Miller. Má matka přijala jméno svých pěstounů. Tereza Millerová. Tereza Millerová, dokonale běžné jméno, žádný div, že nebyla k nalezení. To je nesmysl. Ovšem, že jste ji mohl najít. Spíš bych řekl, že vás nezajímalo, co se s ní stalo. Doznávám, že jsme se zaměřili na vaši babičku. Spíš na lorda Eddingtona. Daniel by s ním rád mluvil. Promiňte, ale můžete dokázat, že jste Hedin vnuk? Jistě. Co je to za otázku? Musel se vás zeptat. Matka mi o tom vyprávila, až když byla nemocná. Neměl jsem tušení, že její matka byla německá židovka. O historii své rodiny toho moc nevím. Doufal jsem, že mi lord Eddington řekne víc. Už mu taky psal, ale nedostal odpověď. Jo, vaše dopisy mu zřejmě vůbec nedošly, protože po smrti své ženy se lord Eddington odstěhoval ke své dceři na venkovské rodinné sídlo. Ale jistě bude náramně nadšený, až pozná Hedina vnuka. Bez pochyb. Zavolám mu a domluvím s ním schůzku. To je skvělé. Nejlepší bude, když za ním pojedu s vámi. To byste udělal? Ano, navrhuji za 6 týdnů, až skončí letní univerzita. Obávám se, že dřív těžko najdu čas. Za 6 týdnů už tady nebudu. Jsi si jistá? Třeba stačí, když nás jen ohlásíš. Nás? Ano, celá věc se musí nově vyhodnotit. Nech nás jet za lordem Eddingtonem. Dobře. Máte děti? Ne. A vdaná taky nejste? Strašně ráda vyprávím lidem, které neznám, o svém soukromém životě. Ale o mém životě toho víte celkem dost. To spíš o vaší babičce. A teď taky o Tereze, vaší matce. Tyhle dopisy mají velkou hodnotu. Díky, že jsem si je směla přečíst. Můžu vám říct víc? Co chcete vědět? Nemám co skrývat. Muž, co nemá co skrývat, takový existuje. Dostanete, co vidíte. Vidím poměrně komplikovanou rodinnou historii. Dá se to tak říct.
Díky, Michael. Dobrý den, jsem Daniel Miller a tohle je doktorka Petersnová. Posílá nás profesor Rotwell. Vy jste doktorka Petersnová? Ano. Pojďte dál, už na vás čeká. Tudy, prosím. Okamžik. Otče, dorazila tvá návštěva. Dobrý den, lorde Eddingtone. Jsem Nina Petersnová. A já jsem Daniel. Já vím. Daniel Miller. Dobrý den, doktorko Petersnová. Je nám velkou ctí, lorde Eddingtone. Vy jste Terezin syn. Matka nedávno zemřela, byla už dlouho nemocná. A co chcete ode mne? Jeho matka mu teprve krátce před smrtí vyprávěla o svém dětství a vy o tom jistě víte víc. Já? Četl jsem všechny vaše dopisy psané mé babičce. Tolik pro vás znamenala. A pak jste se postaral o mou matku poté, co Hedy zemřela. Ano. Ano, postaral. To vy jste pro ní vybral pěstouny? Byli to zaměstnanci naší rodiny. Prostí lidé. Ale velmi slušní. Byl jsem jim vděčný, že tu dívku přijali za svou. Navštívil jste Terezu někdy? Vůbec nic jí u nich nechybělo. Můj otec Millerovi po celé ty roky finančně podporoval. Hedy a její muž té malé na neštěstí nic neodkázali. Považoval jsem to za svou povinnost. Zůstala na světě docela sama. Na světě docela sama. Tak se cítila celý život. Pořád hledala a pořád byla na útěku. Je mi upřímně líto, že to slyším. Vzpomínáte si, že vám matka jako malá pořád psala dopisy? Byl důvod, proč jste jí neodpověděl? Vy jste ty dopisy ani neotevřel. Bylo to, jak to bylo. O dítě bylo dobře postaráno, víc jsem udělat nemohl. Tady jsem si přečetl, jak moc jste Hedy miloval. A přesto jste ji nechal jít. Co se tehdy stalo? Lorde Eddingtone, chci jen pochopit, proč jste nechtěl mít nic společného s dcerou vaší velké lásky. Mladý muži, do mého života vám naprosto vůbec nic není. Teď už vám děkuji za vaši návštěvu. Proč se mnou nechce mluvit? Pro vaši matku toho udělal hodně. Měl byste mu být vděčný. Smíme se vrátit, paní Eddingtonová? Nejsem si příliš jistá, jestli je to dobrý nápad. Michael vás vyprovodí ke dveřím. Děkuji vám. Já chápu, že máte spoustu otázek, ale cítil se být zahnaný do kouta. Bylo toho na něj moc. Bylo toho na něj moc? On neví, jaké to je mít matku, co má těžké deprese. Moc tu pro mě nebyla a já se ptal, co jsem udělal špatně. Vy jste dělal všechno správně. Mnoho traumatizovaných se ze strachu nikdy nesvěří. Ale vaše matka se vám otevřela. Tím vám dala ten největší dar. Je tak těžké prolomit to mlčení. Celé roky jsem to studovala. Studovala? Taky jste v tom dost emocionálně angažovaný. A vy vůbec. Ovšem. Příště budu mluvit já. Pro mě bude snazší mluvit s lordem citlivěji. Jak to myslíte příště? Že tu zůstaneme. Zkusíme to zase zítra. Klidně tady můžete zůstat celý víkend.
Je tu jedna ložnice a koupelna v prvním patře. Obývací pokoj, velká kuchyně s myčkou, pračkou a mikrovlnkou. Vše, co člověk potřebuje. A nádherná zahrada. Tak. Je tu internet? Ano, když je počasí, funguje i Wi-Fi. Tady je heslo. A tady klíče. Díky. Kdyby byl nějaký problém, dejte mi vědět. Užijte si to. Díky. To je krása. Mrknu se nahoru. Já se vyspím dole na gauči. Ne, ne, klidně spěte v posteli. V noci musím stejně ještě něco psát. Vy pracujete v noci? Momentálně ano. Mám termíny k odevzdání. A v noci se nejlíp soustředím. Jak jste to říkal? Dějiny běží i tam, kam se nikdo nedívá. Zavání to dělbou zisku. Zveřejňováním vědeckých pojednání člověk žádný velký zisk neudělá. Vy tedy píšete knihy čistě zvláštně? Jo, přesně tak. Tak, tady. Co tam jako děláte? Jenom tady je signál. Až se dám do vaření, budete si muset přesednout. Vy chcete vařit? Je tu vše, co je třeba. Já myslela, že si něco objednáme, nebo tak? Kde si tu chcete objednat jídlo? Ve vesnici. Půjdu něco nakoupit, budete mít klid na psaní. Dobře. No, co se děje? Molly, jen jsem ti chtěla dát vědět, že dnes nepřijedu domů. Já to tušila. Co jsi tušila? Ty a Thomas Rotwell. Ne, ten s tím nemá nic společného. A to ti mám věřit? Beru vše zpět, věřím ti. A kde vlastně jsi? Jela jsem s Danielem za lordem Eddingtonem, ale všechno ti řeknu zítra, jo? Tak s Danielem? Mně taky připadá neskutečně atraktivní. No. Molly. Co to povídáš? A romantický hotýlek. Jak vzrušující. Tak si to tam s Danielem pěkně užijte, Nino. Pa. Ne, co je to za blbost? Žádný romantický hotel. Co to povídáš, Molly? Molly? Divné. Profesore Rotwelle. Co potřebujete? Zdravím, Molly, byl jsem právě nedaleko. Nina se ještě nevrátila? Bohužel je mi líto. Jak se vlastně daří vaší paní? Prosím, pozdravujte ji ode mě srdečně. Teď musím pokračovat. Říkal jsem si, že si uděláme kuře tikka masala. Jaké my? Vy jste chtěl vařit? Já si myslel, že si budete chtít udělat pauzu a pomůžete mi. Ale samozřejmě nemusíte. Pauzu si dát můžu, ale vaření vůbec nerozumím. Nevadí. Tady měli poslední dva.
To je od vás velmi pozorné. Asi býváte v takové situaci často. Na zuby byla má matka přísná. Ale s touhle úchylkou se mi žije dobře. Potřebuju trochu místa. Kde jste se naučil vařit? Mě jako dítě posílali na zahradu, abych v kuchyni nenapáchala škody. A žádný muž se vás nesnažil připoutat k plotně? Na to si nikdo netroufnul. Strašpytlové. Máte pravdu. Na čase, abyste potkala odvážného. Který umí vařit? Na vás. Díky, že jste tady. Rodiče na mě byli pyšní, protože jsem se ve 4 letech sama naučila číst a psát. Pak mi dávali jako dárky celé knihovny, koncerty, divadla, kompletní program. Ohromné. Jo, ale taky tak trochu náročné. Nevím, jestli jsem byla chytřejší než jiné děti. Ale asi by jim zlomilo srdce, kdybych očekávání nesplnila. V 10 mě pak poslali na elitní internát do Švýcarska. Dost se kvůli tomu zadlužili. Vyplatilo se to. Jo. Nejspíš už to tak bude. Je od mé matky. Mám ho, co jsem odjela na internát. Žije ještě? Žije už jen můj otec. Taky jste si brzy musela poradit sama. Jo. Má to něco do sebe. V mytí nádobí jsem jednička. Ani náhodou. Vsaďte se. Dost. No tak je toho strašně moc. Dobře. Vyhrál jste. Vzdávám se, pane. Už je pozdě. Dobře. Thank you.
difference a day made. 24 little hours bought the sun and the flowers where there used to be rain. My yesterday was blue, dear. Today I'm a part of you, dear. My lonely nights are through, dear. Since you said you were Spala jsi dobře? Jo. Oh, najíme se venku? Jo. Dojdu pro kafe. Nino, Máme návštěvu. To je slečna Eddingtonová. Slečno Eddingtonová, co se stalo? Musíte mi pomoct. Od té chvíle, co jste byli včera u nás, je otec celý bez sebe. A ani za nic mi neřekne proč. Prosím, promluvte s ním. Když má matka ještě žila, nikdy se doma o Hedy Klingerové nesmělo mluvit. Ale ani později po smrti matky mi toho otec zvlášť moc neřekl. V podstatě vím pouze to, co stojí v té knize profesora Rotwella. Otče! Jdu za tebou dovnitř. Co chceš? Potřebuju vědět, otče, co se to s tebou děje. Co by se dělo? Pracuju. Je to snad zakázané? Tady to vidíte. Co ten tady dělá? Chce si s tebou jen normálně promluvit, stejně jako já. Já s ním mluvit nebudu. Co prosím? Zkrátka nebudu. Lorde Eddingtone, prosím. Není to kniha profesora Rotwella? O vývoji univerzity v Oxfordu mezi válkami? Jo. Napsal jste k ní předmluvu, že? Líbilo se mi, jak jste mluvil o svém dětství a mládí. Máte mimořádný talent a cit pro psané slovo, když necháváte ožít příběh. Ano, vaše dopisy Hedy jsou poezie a svědectví současné. Takový nesmysl. Jsou jen k smíchu. Naopak. Ano, absolutně k smíchu. Vy jste? Jen poloviční pravda. Hediny dopisy. Hediny dopisy? Vezměte si je. V těch dopisech je všechno. A on ať si je taky přečte. Když pak bude ještě chtít za mnou přijít, ať přijde. Jsem unavený.
s ním těhotná? On je tvůj dědeček, Danieli. Lord Eddington je tvůj vlastní dědeček. Co? Jo. Hedy byla s lordem Eddingtonem těhotná. Proto ji jeho rodiče poslali pryč, zatímco on byl v New Yorku. Tehdy to byl skandál. No a? To je snad jedno. Vím jen, že po Hedině smrti ho jeho dcera už nezajímala a to je fakt. Fakt je hlavně ten, že jsi jediným vnukem lorda Eddingtona. Takový mizera. Nejdřív nechá Hedy a pak i své dítě. A ani si netroufne říct mi to do očí. Je to starý muž, možná o tom pořád ještě nemůže mluvit. Nechceš se ho snad zastávat? Ne, chci jen říct, že tehdy byly jiné časy. Byl jediný syn, všechna ta očekávání. Možná ani nemohli jednat jinak. Pardon, ale zašantročil vlastní dceru k pěstounům bez srdce a už nikdy se o ně nezajímal. Ale jistě toho lituje, vždyť nám ty dopisy vůbec nemusel dávat. Chce ulevit svému svědomí, ale já mu rozhřešení nedám. Je to tvá rodina, Danieli. Bez takové rodiny se obejdu. Tak počkej přece. Danieli! Pokus se prosím vžít do jeho situace. Je mu 92, jestli se s ním neusmíříš teď, pak už může být pozdě. Byl bych rád, kdyby ses do toho dál nepletla. Jen tě žádám, aby ses na to celé podíval s odstupem. A proč? Máš šanci znovu poznat svou rodinu a já mám přístup k historickým dokumentům. Přístup? Tak teď hned nebazíruj na každém slově. Ty dopisy jsou vážně důležité. A musím taky mluvit s Thomasem. Lord Eddington mu celou dobu říkal jen půl pravdy. Teoreticky bude třeba napsat tu knihu znovu. Ah. Proto hned zasmalá Nina poběží za svým bývalým milencem? Co prosím? Věda a výzkum, v tom se vyznáte. Ale tady nejde o váš výzkum, tady jde o můj život, můj soukromý život a to se týká jen mě. Danieli, co blázníš? Ty a ten tvůj profesor jste jako paraziti, co zneužívají skutečné životy jiných pro svou kariéru. Vůbec nevíš, co mluvíš? Dej mi jeden jediný příklad, kdy jsi reálně pomohla někomu, kdo byl traumatizovaný. Jeden jediný! Možná jsi z toho nevšiml, ale snažila jsem se pomoct tobě. Tohle opravdu nemusím poslouchat. Jo, to nemusíš. A ty dopisy taky nedostaneš. Děláš to jen proto, že s ním něco máš. Výborně, tohle mi stačí. Doktorka Petersonová, jistě jdete za mým mužem. Thomasy? Nino! Neozval se ti lord Eddington? Ne. Můžu na chvíli dál? Zrovna jdu do kanceláře. Půjdeš se mnou? Jo. Měj se. Tak zatím. Copak to není neuvěřitelné? Daniel Miller je vnuk lorda Eddingtona? Z dopisů Terezy Millerové to jednoznačně vyplývá. Nejdřív dostaneš jen tak Tereziny dopisy a pak ještě Hediny dopisy. Já tomu nerozumím. Lord Eddington mi celé ty roky Hediny dopisy tajil. A ty s ním jednou promluvíš a... Extrémně ho totiž rozrušilo, když mu Daniel řekl o Terezině nešťastném dětství. No tak ty Hediny dopisy společně zveřejněme. Bože, dochází mi celá tragika toho příběhu. Musíš se zeptat Daniela, jsou to jeho dopisy. Proč já? Ty máš k němu mnohem blíž. To je jedno. Řeknu ti to někdy jindy.
To všechno není důležité. Nino. Měl jsem čas přemýšlet a něco mi došlo. Co ti došlo? Eleanor a já jsme jen přátelé. Tomasi. Nino, já chci být jen s tebou. Chtěl jsem to už před 5 lety. Já chci s tebou žít, pracovat, psát knihy. Vydejme společně ty hediny dopisy. My dva jsme skvělý tým. Už jsem se zasadil o to, abys tu dostala stálé místo. Molly měla pravdu. Já jsem přijela do Oxfordu, abych si dokázala, že už pro mě nic neznamenáš. Ale pak jsem si uvědomila, že to není pravda. Žádný chlap proti tobě neměl šanci. Já si tenkrát nebyl jistý, ale teď už jsem. Ale něco se změnilo, Tomasi. A co? Všechno. Je mi to líto. Už půjdu. Pane Millere, dobrý den. Chci se zeptat, jestli byste na mě neměl chvilku času. Musím ještě za zákazníkem něco odevzdat. Co pro vás můžu udělat, Lorde Eddington? Jde o to, že moje dcera, Charlotte, už ji znáte, ráda by zasedala do pořádku náš dům tady ve městě. Bude v něm třeba udělat pár oprav a nějaké instalatérské práce, kterými bych rád pověřil vás. Myslím, že to není dobrý nápad. Já si to nemyslím, ale pochopím, jestli odmítnete mou nabídku. Ale také bych chtěl, abyste věděl, že ten dům můžete přestavět zcela podle svého vlastního vkusu. Prosím, přemýšlejte předtím, než si zabouchnete dveře. Vy jste začala, Lorde Eddington. Opustil jste Hedy i mou matku. Od té doby neuplynul jediný den. Jediný den, kdybych na obě dvě nemyslel. Na tvou matku a na Hedy. Ani netušíš, jak je mi to líto. S touhle vinou žiju už hodně dlouhou dobu.
Prosím, dej mi šanci. Alespoň ty bys měl mít vlastní domov. Jsi dobrý chlapec, Danieli. A ano, jsi můj vnuk. Vím, že už to nebudu nikdy popírat. Nikdy. Po zbytek svého života. Můj dům je pro tebe vždy otevřený. Kdykoliv. Slečno, Eddingtonová. Dobrý den. Otče, je všechno v pořádku? Ano. Myslím, že už bychom se měli vydat na cestu zpátky. Ne. A přestaň se mnou jednat jako se smrtelně chorým, Charlotte. Zatím mi to pořád myslí. A taky chodím. Danieli, bylo mi potěšením tě zase vidět. A rozmysli si v klidu mou nabídku. Tak pěkný den. Naschledanou, pane Millere. Prosím, vezměte si tyhle klíče. Naschledanou. Molly říkala, že se vracíš do Marburgu. Ano, tohle byl poslední den. Co tu vlastně děláš? Chtěl jsem se rozloučit. A dát ti tohle. Jako malou vzpomínku. Děkuju. Moc mě mrzí, co jsem ti řekl. Promiň, prosím, nevěděl jsem, co mluvím. Jo, já byla taky hloupá. Asi jsme byli oba trochu mimo, co? Lord Eddington byl teď u mě v dílně. Nabídl mi velkou zakázku, zdá se, jako bych měl najednou rodinu. Zase se brzy uvidíme. To ti moc přeju. No, tak já si půjdu zbalit. Díky, že ses zastavil. A díky za tohle. Hodně štěstí, Danieli.
Pokud někdo může zveřejnit tyto dopisy, pak si to ty, jinak nikdo. Chci, aby jsi je nechala. U tebe budou v nejlepších rukou. Tvoj Daniel. Kam pak to máš namířeno tak krátce před odletem? Žádná snídaně? Později. A co letadlo? Musí počkat. No, konečně. Mizera. Prosím. Tomu se říká úplatek. Nemůžu ho přijmout. Vracím je, patří tobě. Ale taky bych si je mohla nechat. Pod jednou podmínkou. A jakou? Že je vydáme společně. Ty a já. Myslíš to vážně? Ano. Žádné léto v Marburgu. Zůstanu tady. S tebou.